Hradci, tak na zdraví. Tak vás vítám všechny na poslední shodě. Jestli bychom se mohli teda představit, a někdo to představoval, tak se tak ahoj, já jsem David a jsem Ahoj, já jsem Paranoj. Čau. To nebudeme všichni opakovat, to jsme všichni. Možná ještě by se starý slyšel, ale těm, co to nezažili, tak zhruba 17 z nás jsme dneska prošli něčím jako pekla. Takže s vámi co? Dobrovolně asi za 500 korun čistě. A docela jak jsem běžel, vykrál to dneska, tak jsem to málo dlužil dokrát. Tak abyste měli pochopení, že někdo z nás je skutečně jako na tom, jakože dneska už žilo hodně. Takže já jsem Michal Šepčí, že to dělám asi rok a no, to je přesně, a řekněte když tak svůj nick. No. Můžete jméno. A na hlas. A na hlas. A má kolegy, a už vlastně ani moc neprogramu a spíš jako programu různý lidi za mě, protože já spíš pracím. A pracuji ve firmě Aktualice SRO a získají mi další programátory. Takže kdyby se třeba jako měli volno, tak jako rád se s vámi popovídám. Můžu vám ukázat nový iPhone 4? Jo. Za mě. Tak další. Tak hoši, jedem. Já to tady... Zase, by to nejsou. Jo, že by to tam třeba. Co mě, že prostě ještě. Tak, to je problém, já to neslyším. Asi půl roce možná ani a jsem pořád student, takže programu nějak tak z vás. Tak ne ty vlastní, ale vás. Tak já jsem Martin, na dvoru jsem jako NHS a pracuji při schodu. Vy se nám chce slova. Ale co říká? Developer? Dál. Tak 12 celý na slova je speciální. Co si jeden dál? Objednávejte mu pamatku. Překvapivě programu taky mnete. A program asi tak rok. A na forum já si neznám, ty počítám, že jsem zaregistrovaný. Uuuuj! A když se zaregistruješ, pod jakým to bude nikem? To ale zaregistruješ! Počuji, jak nemáte na nete nick, tak povedzte Twitter, ak máte Twitter. Twitter? To je strašně dlouhý, to bych musel napsat. Může to být maximálně 15 znaků. Tak dlouhý to není, jo. Když se to tady dá vyslovit ani pořád. Tak ahoj, já jsem Jára. Mě teď programoval asi 4 roky, nebo 3. 4 to jsem si zapřeháněl. Ale ne tak jako pořád. Na Twitteru jsem Jaroslav Moravec, na rete jsem, nebo na Forex jsem Skýle. Čau. Já jsem Filip, já na Forex si nepozkáte, protože
já jsem Lupo, jmenuji robím asi rok a pol, dáme na ktorý čas ja som začal svoju nadstavbu na tým Riley. Ináč veľakrát nemám čas, tam všetko sa odplatí, takže tým ktorým som sa dať menej, tým už viem zase trošku inú sferu. Tak ahoj, já jsem Radek, z DT v podstatě nemám nic společného, programovat prakticky neumím a jsem tady dneska kvůli přístupnosti. Já jsem Roman, v DT tak nějak experimentuju už skoro rok a jsem tady taky kvůli přístupnosti a v návaznosti teda na DT budu povídat nějaké věci a jinak teda na fór asi jsem, ale psal jsem tam jenom jeden příspěvek, když si dám, když něco potřeboval. Jinak na Twitteru CJNety. Já jsem Pavel, chtěl jsem začít už dávno, když na některý chybějící dokumentaci jsem se to odložil. A teďka tak po roce a půl, už jsem byl na poslední sobotě, jak byla v hledišti 0.9, a vím, že si koněk, že ta dvojka, když nechám první jednička, ale... Pravdě, že se k tomu vrátím, ale vy ještě v první dokumentaci, no tak čau už to první. Já jsem Tereza, s tebe nemám nic společného, neprogramuju, ale zajímám se o design, takže jsem tady kvůli přístupu. Já jsem Michal, v nete dělám asi rok a půl a na FLEM, na FITE mám Nick Mike 508. Já jsem byl včera na JEPu, jsem jako pavetečka, protože jsem pizera a teď dělám asi rok a půl. Ale já jsem Kuli Procházka na JEPu a i na FOLu a i na FITE, jsem jako se tam a to dělám dvě věci. Já se on zatvrdí na poru jako já tvrdí a nevydělá on to. Já jsem Petr Procházka na poru jako bez lepo. Tak, já jsem Martin Sarový, na fóru jsem jako Sore, v NFL už dělám nějaký ten čas, a jinak můžete followit. A ještě je taková hodnotka, přijďte na náš džebr, jo, jako na NFL džebr, jo. Já bych prosil, moc tam nechoďte, ono už teďka je tam docela trafik. Když tak, jestli někdo hledá tu práci, ty už začává pracovat s Patrikem, tak bych to věděl. Ahoj, já jsem Patrik Lotoček. Já jsem Patrik Lotoček a fóru jako vrták na Petru taky. Mám na starosti dokumentace, takže kamenujte mě. A jsem závislý. Tak, já vás zdravím. Moje jméno je Fedor Kiršel. Žijem v Brně, napriek tomu mluvím slovensky. Zmyslenie mám skoro spoločné, až na to, že sa tomu vedem 2-3 mesiace. Na fóre som podnikom Fyodor, na Twitteri tiež. To som si správne? Vyslúbal, že to bol tukňáci. Dobre. Vyučujem na fakulte informatiky, som na webdesignu a mimo iné pracujem s nevidomými ľuďmi, ako doktorský študent, preto som vlastne tu dneska. Keď ste mali potom nejaké otázky o prístupnosti a nevidiacich, tak sa môžete spýtať. Ahoj, ja som Martin, na fóru nejsem, na Twitteru ako Majer Martin, zabývam sa webovým vývojem spoločnosti JP Consulting a Čaute, ja som Igor Bina, a.k.a. Srigi.
pracujem ako web developer vo web supporte. Môžete ma poznať ako autora na blogu netečku alebo ACL statický tutoriál. Momentálne robím nejaké veci toho na blogu, ale aj sa zaujímam o Node.js, takže aj o tomto si môžete so mnou pokúsať. Takže ja som Zdeněk, na fóru ako v dole. A mne teď dělám hodně dlouho. A celkově programuji hodně dlouho, takže už se asi všechno vyjasňuje a můžeme začít.